Zdravíčko dámy a pánové, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Johnny Bryurino, jako vždycky, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play Pokémon Emerald. Dámy a pánové, jsme v novém městě. No, a co tady budeme dělat, to vůbec netuším. Tak jdeme to tady spolu prozkoumat. Já mám takový pocit, že tady, přesně tu, by mi mohli dát kolo. Tak co, kámo? Well, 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 kdo nám tady přišel? Nový zákazník. A já jsem, mě říkají Riddle, vlastním tady tenhle ten obchod s koli. Tvoje běhací boty už jsou krajně špinavé. Přišel jsi zdaleka? Ano, haha. Takže ty říkáš, že jsi přišel až z Little Root, z malého kořenu? My goodness, to je tak hrozně daleko. Kdyby jsi měl jedno z mých kol, dostaneš se všude jednoduše a vítr ti bude vát kolem uší. Tell you what, I'll give you bike. Dám ti kolo. Tak jo, tam je two types of bikes, dvě různá kola. Acrobike a Machbike. A okej, okay, takže Machbike je teda super rychlé. A Acrobike je teda pro ty, co preferují techničtější stezky. Tak, a já jsem fakt zlatičko a dovolím ti vybrat si, které chceš. Tak já si vezmu asi ten Acrobike, na tom by se mohli dát nějaký triky, ne, dělat. Tak jo, Acrobike, děkuju. Takže máme akrobatické kolo. Díky, díky, díky. Kdyby si potřeboval změnit kola, tak přijď za mnou. Tak jo, máme kola, co ty? No, ten nic, ten, že se učí o kolech. Tak vyzkoušíme si hnedka kolo. Acrobike! Můžu na tom dělat nějaké triky. Oh! Tady můžu jezdit po zadním kole, jak úplně největší frajer. A můžu po předním? Ne, po předním to asi nepůjde. Tak to je drsnej. Tak, co třeba tu? Čauec, kdo ty jsi? Woohoo! Říkají mě rozbíječ kamenů. Ale myslím si, že by mi měli říkat s více respektem. Třeba ten týpek, co rozbíjí kameny. Woohoo! Tvoji Pokémoni vypadají hrozně silně. Líbí se mi to. Tady máš HM-ko, takže máme rozbíjení kamenů. Výborně. Díky, kámo. To víme, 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 rozmlať kameny. Jinak jsem moc rád, lidičky, že mi teda píšete nějaké takové tipy a triky, na co zapomínám. A jedna z věcí, na kterou jsem zapomněl, je kat. No, ale jak jsem se vás ptal v páté epizodě, koho si máme jít chytnout, jestli Gardevoiru, Slakinga, anebo Aggrona, tak pro kat. A zároveň, ještě jednu věc, kterou jste mi připomněli, pro X-Share, se vrátíme teda v další epizodě, kdy si půjdeme chytnout toho vašeho zvoleného Pokémona, vyvoleného. No a doufám, že teďka nám to nebude chybět, že nebudeme muset proto jet teďka. Tak, kdybych měla kolo, ráda bych se projela do Slayportu pro nějaké nakupování. A OK, tak já už to kolo mám, mám akrobatické kolo. No dámy a pánové, ale co tu? Tak zajdem si poléčit Pokémony. To já myslím, že je takový zdravý základ. Takže tady je někde cesta hore, tam jsou zase trenéři, kteří by mě bez tak chtěli vyzvat. No a tady je zavřený gym. A tu potom je další cesta. Dobrá, tak pojďme teda zjistit, proč je ten gym zavřený a tam je ještě něco zajímavého. Vali, stričku, prosím, chtěl bych vyzvat gym leadera, jsem už mnohem, mnohem lepší. Please, můžu, můžu, prosím. Vydrž, Vali. Když jsi s náma začal žít, tvůj Pokémon se teda o dost zlepšil, ale stále si nemyslím, že by si to měl tak moc tlačit. Chceš fakt vyzvat gym leadera? Netlačím na to. Já a Ralts dokážeme porazit kohokoliv. Čau, Prájo. Fakt jsem o dost silnější, než když jsme se potkali naposled. A chci, aby můj strýček to pochopil. Tak, dáš si se mnou battle? A tak dobře, Vali, tak si s tebou dáme battle. Here I come, tady jdu. Tu jsem. Čau, Vali. Co ty, kámo? Ralts, level 16. Furt nemáš Kirliu ještě? No, tak já mám takový pocit, že jsem potrénoval trošku víc než ty. Tak co, Ralcíku, vydržíš to? Vydržel, jako to se mu musí nechat, že to vydržel. Tak, Water Gun, GG, well played, easy. Je to tak. 240 XP, jen tak málo a ty nemáš nikoho dalšího? No Vali, to si teda, jsem moc neposilnil.
960 goldíků, nice. Stričku, půjdu zpátky do Verdanturfu. Ježíš, to je jméno. Prajere, děkuju. Být trenérem je těžké, není to, že jo? Nestačí mít jenom Pokémona a bojovat s nima. To není, o čem to je, být pravým trenérem. Vali, nemusíš se na sebe zlobit. Pojďme domů, každý na tebe čeká. Tak, díky Vali, měj se. Prajere, teďka mi to došlo, ty musíš být ten trenér, který pomáhal Valimu, když chytil Ralce. Proč nás někdy nenavštívíš ve Verdanturfu? Myslím si, že Valiho by to potěšilo. Tak určitě. Uf, co ty za skámo, ty mě nenecháš do toho gymu, že? Scott, hehe, koukal jsem se na váš zápas. Jste kamarádi s Valim, ne? Tak, ale to tě vůbec nezdrželo na to, že si ho nádherně sundal. Jo, přesně tak. To je to, o čem praví Pokémoni Battle je. Mám rád trenéry jako ty. Budu ti fandit. Děkuju, Scotte, že mi budeš fandit. A teďka rovnou pojďme se mrknout tady na tohletoho gym lídera. Tak, to vypadá na elektrický gym. A dámy a pánové, na elektrický gym si dáme Shedinju, protože ti by neměli vůbec ublížit Shedinju. Víra si odložíme, protože ten není vyvinutý a není ground, ten by tady dostal hrozný rektál. Double battle, jo? Koho tam mám na druhém místě? Ninjaska? Čekaj, karatistka a rocker? Ne, Meditite! Co to je za kombo? Meditite a elektrika? Jo, tak dušička a Ninjask, tak pojďte. Fury Cutter na elektrika a Fury Cutter na elektrika. Tak pohodička, on ten Fury Cutter se začíná zlepšovat a zlepšovat. No a samozřejmě, když se ho někdo dotkne, že, tak dostaneme od statiky paralýzu, to je fakt výborný. Meditajte, ty se klidně chargeuj, stejně do tebe nebude nikdo útočit. Tak, Ninjaskovi se zvedla jeho rychlost. No a teďka už by to mělo být jako na pohodu, ne? Už ten Fury Cutter se dost nastakoval. Aha, a Ninjask se nemůže hýbat, takže mu všechny jeho staky Fury Cutter spadly. Což je fakt bomba. Ty počkej, dušičko, ty máš útočit do elektrika. No teďka nás sundá, kurník ten Meditite, protože jsme mu sekli do toho bajdu. Electric Full Leer, takže nám bude padat obrana. Dušičce to nevadí, stejně jakmile se jí někdo dotkne, tak to nepřežije. No a Meditite. Meditite chtěl seknout do dušičky, ale na dušičku to nefunguje, sorry kámo, no. Level 21, bomba. Tak, Ninjask, furt paralyzovaný. No nic, já si myslím, že toto můžeme trošku zrychlit, ať to vyrektíme. Úplně v pohodě, to dušička s Ninjaskem zvládli, ale já bych to nejraději vymátil jenom s dušičkou tenhle ten stadion, což by bylo docela impresiv, jako, že? Jo, aha, a toto přehazuje tady nějakou tu elektriku. No, v pohodě. Tady tyhle ty elektrické puclíky jsou docela sranda, že? Ne, když říkáš. Tak, Zigzagoon. Hej, co to je? To je elektrický gym. A oni tady mají fighting Pokémony a Zigzagoona? What the hell? Shedinju, já myslím, že toto zase bude rychlovka, že jo? Šup, šup, šup. Easy, dušičko, jeden život tě nezastaví, jedem. Nice. A ještě Gulpin. Poison by taky neměl být nějak super efektivní na dušičko, takže by neměl nic udělat. Že jo? No, nádherně, kritický zásah, ještě. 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 No, ještě. Dobrý, dobrý, pětkrát trfila, pěkně. Úplně v pohodě. Gulpin bez problému. Youngster Ben byl poražen, tak jo, Bene. No a co teď? OK, takže... Jo, what? Jo, musím jít tu, že jo, jasně. Aha, ne, tak to jsem postral. Aha, tak to jsou ty elektrické puclíky. OK, easy. Easy peasy, takže tady a tam šlapnu ten nahoře. OK. No kluci, tak pojďte, další double battle, dáme to rychlovka. Ninjas level 22, bomba! Ježišmarja, oni budou mít ještě další dva Pokémony. Nebo jenom jednoho. To nevadí. Oh my god. Ne, dušička, ne, nezraň se. Oh my god. Hej, ten Confuse dušičku bude rektit úplně nejvíc, protože ona, jestli se sama zraní, tak se sama zabije.
Takové noble harakiri, no. Takže tady jsme to zvládli a můžeme jít rovnou za gym leaderem, ale skočíme si ještě poléčit do pokecentra. Elektrický gym leader, no čau. Vzdal jsem se svých plánů změnit tady toto město. A tak jsem investoval svůj čas do dělání tady těchhletěch dveří v gymu, těchhletěch elektrických dveří. Oh, co ty tady děláš, what's that? Ty ses dostal přes všechny moje dveře? Já jsem Watson, líder tady tohohle gymu, Mavailového gymu. Tak pojď. Pojď, Watsone. Schválně, jestli zvládneš mojí Shedinju. Tak, tohle to by měla být úplně rychlovka po tom, co se teda dušička rozjede. Takže Fury Cutter, rollout. To na mě nefunguje. Oh shit, jak to, že na mě funguje rollout? Jo, rollout je vlastně kamenný. No to si děláš prdel. To si ze mě děláš prdel. Elektrický gym a vytáhne na mě kamenný útok. To je fakt masakr. Mám revive? A já nemám revive, tak to je mega škoda. Já jsem chtěl sundat tady tohohle trenéra jenom Shedinjou. Jej, tak to mě hodně naštvalo. No, zkusíme to vybít s Brumbálem třeba, to by mohla být legrace. Jenomže on už bude dávat úplně pecky tím rolloutem, že? No, máš poison. Haha. Ale dává fakt brutální pecky, no. Ten rollout se taky rozjíždí. Stejně jak ten Fury Cutter. Tak mu dáme aspoň Leech Seed, no ani to nestihnem. Kurník, kdo to mohl tušit, že blbej Voltorb bude mít kamenný útok? No tak, Vír tady dostane asi pořiti od elektrických Pokémonů, ale že by to všechno zvládl sám Ninjask, no nevím. Tak, jak jsem říkal, no, Vír to nezvládl a teď to bude muset všechno zvládnout Ninjask teda. Protože tam už potom máme jenom jenom naší Caterpie. A já nevím, jestli to nějak zvládne. Kurník, ale teďka dostane všechny zkušenosti Ninjask. Já jsem nechtěl expit Ninjaska. God damn it. Tak, elektriku, co ty? Jak na tebe budeme účinní? Samozřejmě Ninjask si furt bude zvedat svůj speed. No a teďka jdeme. Fury Cutter, Fury Cutter, Fury Cutter. Jenomže my máme zas paralýzu a když dostanu Fury Cutter, tak veškerý ten bonusovej damage z Ninjaska spadne. Oh my. Oh my, tak my si tenhle ten gym dáme evidentně asi ještě znova. Jop, je to tak. Ninjask je dole. Tak, Caterpie, už to je jenom tak, která tady dodělej. No a potom to uděláme tak, že na toho prvního Pokémona dáme třeba Víra nebo Ninjaska na Voltorba. A potom by to Caterpie, dušička měla zvládnout všechno. Protože doufám, že tam nevytáhne dalšího Pokémona, který bude mít rok a tak. Tak jdem hnedka na druhý pokus. Takže dobrý, teďka tryhard. Začneme pěkně Brumbálem. Ať se taky po XP, ten by mohl zvládnout jednoho Voltorba. Když nebude mít rozjetý ten rollout, tak by to nějak mohl přežít. No a potom to všechno vybijeme s dušičkou. Doufám, kurník. Tak Brumbále, come on baby. Spark na mě, jo? Vám, že mi nedáš paralýzu. Not very effective a stejně mi to dává rány jako prase. Ale to nevadí, Brumbál se umí léčit. Tak, kolik to bude? Jeden život, ne? Ouu, face životů! 6 životů se takhle nádherně poléčí, tak to je pohodička. Tak, dej mu ještě paralýzu. Ať tě furt jako neutočí. Tak jako nic, no. Tak nič, tak mu asi nedáš paralýzu. Zkusíme to ještě jednou? Pojď, kámo. Dej mu ten stun sport, to je hrozně důležitý, abys mu to dal. No tak, pojď, Brumbále, výborně. Tak, stun a teďka se nesmí drefovat Voltorb. Tak, zase heal za 6 životů. No a teďka tackle nebo absorb, zkusíme ten absorb. Samozřejmě se tím budeme furt léčit a možná to bude ještě... Nebude to dobrý, vůbec to nebude dobrý. Aha, je to tam, Voltorbe. Žádný útok nebude, pěkně paralýza. Tak, tackle, na tom není nic špatného. Oh my god, to nedělá žádný damage. To ten Leech Seed dává větší damage. No a teďka mám i já paralýzu. Aha, Voltorbe, nic nebude. Paralyzovaný budeš. Nádherně se Brumbál léčí, fakt jako nádherně. Ten možná skončí s víc životama, než tady začal vůbec.
Tak ne, tak super potion, oh my god. Ten Buzerant použil explozi? On se prostě odpálil. Já ho tady drtím tak hrozně dlouhou dobu a on se odpálí. No nic, tak už nasadíme dušičku. A kdo za něho dostane zkušenosti za toho Voltorba? Ani dušička nedostala XP, ani Brumbal? What the hell? No nic. Tak jeď, dušičko. Pěkně, chci teďka vidět. Fury Cutter, hit. Výborně, žádná paralýza, nic. Výborně. Tak, on furt si může dávat lír do nekonečna, jak už jsem říkal. Naše obrana může být i minus 150, je nám to jedno. Tak máme paralýzu, výborně. Tak hlavně teďka nesmíš být paralyzovaná, jo? Nesmíš si rozbít ten chain těch Fury Cutterů. No a dívejte, kolik už to dává damage. Čím víc to použijete, tím větší to dává damage. Teďka nesmíš být paralyzovaná! A je. Výborně! No ale Electric nám stejně nic neudělá, protože jak vidíte, spamuje jenom lír. Se mě nemůže dotknout, no, co má chudák dělat? A dušička už je paralyzovaná 3 kola po sobě? To je jako fakt? To je jako fakt? No, než já ho sundám. Howl dokonce, dobrý. Dobrý. Ještě, že jsi zvedl ten atak, no, hodně ti to pomáhá. Tak, dušičko. 450 expiku, nice, level 22. Max HP plus 0? Magneton, bude mít Magneton nějaký super effective move? Neměl by mít, prostě nesmí mít. Kde by to Magneton zebral? Tak, Fury Cutter. Ne, Supersonic, ne, dušičko, nesmíš se trefit sama. Nesmíš, pojď zautoč. Aha, dušička je paralyzovaná, nemůže se hýbat. Chudák ty jo, zmatená, paralyzovaná. My tě nemají rádi, fakt. Tak, zrušíme si tu paralýzu, jestli teda můžem. Cherry berry, dostaneš dušičko. Tak. No a ten bude spamovat fakt do nekonečna ten Confuse Ray, že jo? Takže já, když se teďka polečím, tak mi to bude úplně na nic. A já ani nemám Confuse Heal. A tam snad ani není Confuse Heal. No, uděláme to jednoduše. Swapnem se na třeba víra. A potom to swapnem zpátky. Prostě musíme toho Magnetona nějak sundat, protože ten Confuse, to je zabiják na dušičku. Tak Vír umřel na jednu ránu. To je legrace. Oh my god, proč nemám Marštompa? Já vím, protože ho nechci. Tak jeď. Jeď, ninjasku. Jo, Fury Cutter hodně efektivní je. Mega hodně efektivní je. Tak tenhle ten gym bude těžší, než jsem si myslel teda. What the fuck? Dušičko, ty jsi naše jediná naděje, jako. Tady nikdo jiný už to nezvládne. No tak prostě teďka si nesmíš dát ránu Confusem. Jednoduchý. A spamuj Fury Cutter furt dokola. No a je to tady. Supersonic, to je prostě... On to bude spamovat furt, protože on se mě jinak nemůže dotknout. Takže já mám teďka prostě vždycky 50% šanci na to, že se zabiju sám. A on mi bude dávat paralýzu a Confuse furt dokola. Ty hovaďáku. Tak jsem si dal na ránu sám. Děkuju a můžeme ten gym zkusit znova. What the hell. No Dada s Caterpie tady neudělají vůbec nic proti Magnetonovi. Kdybychom tady už měli třeba Arona, nebo, no Aron by stačil, tak tady tenhle ten gym je úplně easy. Ale nemáme na to úplně nejlepší partu teďka. Tak, Caterpie. Čau. Možná bychom se mohli podívat ještě tady po městě trošku nebo po Expit a nechat si Vacna na další díl, protože já jako ho nesundám. Jestli mi budou spamovat permanentně Confuse a Paralýzu, tak dušička, která měla být jako killer na tenhle ten gym, neudělá vůbec nic. Nemám to lehké, dámy a pánové, nemám to lehké. Co je tady nahoře? Nějaká cestička, Rock Tunnel, to bude nějaká elektrárna. Co to je? Trainer Hill. OK. Takže tady je nějaká Trainer Hill, to předpokládám, že se otevře až na konci hry. No a co tu?
Tady musím ten rock smash použít. A co je tady? Kdo ty jsi? Čau. Čau, cestovateli. Co říkáš na to, že bys vyzval moji rodinu v sérii Pokémoních battle? Tak jo. Tak jdeme na to. Tak, sundáme celou rodinu. Aspoň se trošku potrénujeme na Vacna. No nádhera, Brumbál tady zvládl jednou holuba sundat, level 16 dokonce a Mega Drain, konečně nějaký pořádný move. Tak, Mega Drain je grass za 40, Absorb je za 20. Aha, takže to je úplně to samý jak Absorb, akorát je to lepší. A má to méně použití. Tak to změníme za ten Absorb, že jo? Když je to ten samý útok, akorát je prostě silnější. Tak, budeš mít ještě něco? Zigzagoon. No pokud budeme rychlejší a stihneme dát ten Mega Drain, tak bychom to možná mohli přežít. Co ty na to? Nejsme rychlejší. No nevadí. Tak dušičko, nastala tvoje chvíle. 200 XPku, Viktor poražen a teďka by měl přijít někdo z jeho rodiny. Kdo přijde? Mama? Hej všichni, je tady super silný trenér. Tak kdo přijde teď? Mama přišla. Oh my goodness, nejsiš moc mladý? Tak pojď, jdeme na battle. Prej babičku ještě, tak jsem vymlátil Segru a teďka ještě babičku. Tak jo, no. Tak pojď babka, co ty budeš mít? Meditate, no jo, no. Tak, Ninjask se trošku poexpil, Vicky poražená, co přijde ještě dědeček? Přijde ještě někdo? Ne, tak dobrý. Tak proč jsem s vámi bojoval, já chci nějakou odměnu. Hej, bábo. No konečně, ona prvně jako babička říkala, že jejich syn je nejsilnější, že je to úplně nějaký megatrenér. Táta taky říkal, že jejich syn je megatrenér, Segra říkala, že máma je silnější než táta a ona je silnější než táta a babička je silnější než ona, ale že jejich syn je ještě super silnej. No a konečně máma mi dala, když jsem je porazil všechny, Macho Brace. Nevím, co to dělá, ale dostali jsme Macho Brace. Tak, items pocket, výborně, co to umí? Macho Brace. Macho Brace zvyšuje růst, ale snižuje rychlost. Kdo nám volá? Beep, Vali, co chceš? Oh, chtěl jsem ti jenom říct, že můj trader mi koupil Pokénau. Tak teďka ti můžu kdykoliv zavolat. No, já jsem spíš chtěl říct, tak teďka tě můžu úplně otravovat, furt. Chuj, Vali. Kdo říkal, že jsem s ním kamarád, tyjo? No a teď tu běhnu do těch dvou trenérů. Tak jo, tak si dáme ještě další dva trenéry. No a nevím, jestli mám jít znova na Vacna. A nebo jet někam dál, protože teďka tady bez tak můžeme jet někam dál. Já vím co, koupíme si revivy a budeme si oživovat Sheringu. Tak kde ona je? Revive, revive, revive. Ty tady nemáš revive? No tak ty jsi dobrý týpek, co to máš za obchod, když tu nemáš revivy? Hej, aha, takže my můžeme jít nahoru, doprava, doleva, nebo se vrátit ještě dolů a jet na tu cyklistickou stezku. To je fakt šílený, hej. Víte co? Já jsem to asi vymyslel. Poexpíme Brumbála pořádně, aby jsme to sundali s Brumbálem. A tady je Lola. Já tě neznám, Lolo. Nebavím se s cizincama. Neznám tě. Sorry. Kurník je fakt štve, že mě všichni musí otravovat. Tak dáme si na první místo teda Brumbála a jdeme expit. No, co tady bude v tomhletom domku? A tady bude školka. Jasné, Daker Lady. Tak, koho jí dáme? Určitě jí tady někoho dáme. Ninjask je použitelný, Caterpie jsme chtěli mít v partě, dáme tady Dadu. Dadu, děkuju moc za pomoc. Měj se krásně, píš básně a užívej si tady. My se pro tebe jednou vrátíme. No tak jdeme na to. Jdeme expit Brumbála, já tak tady hodinku poexpím a potom to možná dáme.
No dámy a pánové, přišlo mi to jako staletí, ale expili jsme, sundali jsme tady všechny trenéry, kteří byli poblíž, daleko, nedaleko, až jsem se vydal na cyklistickou stezku tam posundávat ještě nějaké trenéry. No a teďka si myslím, že už teda máme na vocna a taktika bude takováhle. Na prvního Pokémona dáme Ninjaska, na Elektrika můžeme dát Shedinju a potom to bude muset zvládnout Shroomish. Protože toho jsme poexpili asi o 7 levelů, takže to bude muset zvládnout. Takže tady, tohle to je pohodička, to zvládne Ninjask, že jo. Fury Cutter a jedem, spamuj. Spark, to by nás nemělo úplně, no dobré, beru zpátky, Spark nás hrozně rozbil, Ninjask je vlastně flying, že? Tak pojď Fury Cutter, ty vole, on se netrefí! To prostě není dobrý, hej, to prostě není dobrý. Brrrr. Tak to bude muset sundat už Brumba, ale teďka ze startu, no. Takže, Tactics, Leech Seed. Že to nebude dávat moc. No, dobrý, tak. V pohodě, Leech Seed a potom do něho mlátit furt headbuttem. To je nový útok, který jsme se naučili, místo teklu máme. Tak, snad to vyjde. Ten blbec se zase odpálil. To si děláš srandu, ne? No nic, ale tentokrát to Brumbal přežil. A ještě level 23 udělal. Takže easy. Easy, easy, easy. Tady dáme dušičku. Polečíme Brumbala a je ready na Magnetona. Dušička zvládne Magneto... Manelektrika? Ne, to je Elektrik, to je ten menší. Dobrý. Všechno v pohodě. Tak, Brumbal je ready. A Elektrik bohužel nemá nic, čím by nám ublížil. Zkusíme, že teda budeme spamovat Fury Cutter, ať by se nám nastakoval až tak moc, že bychom možná Magnetona mohli dát na jednu ránu. Tak, dobrý, jeden útok je v pohodě, Howl, nejsme paralyzovaný nic, takže v podstatě do toho dalšího fightu tam můžeme přijít a sundat toho Magnetona na jednu ránu, jestli to vyjde. A už jsme paralyzovaní. God damn it! Potřebujeme nějaké pořádné útoky na dušičku. Nějaké duší, nebo psychické, než že tady používáme Fury Cutter, který je broučí. Tak, Magneton, zkusíme to teda. Jenom první ránu. Do té doby, než nám dá Confuse. Výborně, netrefil se s Confusem. Tak, bude to pořádná rána? No, decentní, v pohodě. Tak, Supersonic znova se netrefil, výborně. Dušičko, pojď. To zvládneš. To vůbec nevadí. Pojď, Fury Cutter. Pohodě. Akorát už to nedává nějak větší damage. A zase se netrefil. Dobře, ty dušičko. Výborně. Tak možná ani toho Shroomishe, kterého jsme expili tak hrozně dlouhou dobu, nebudeme muset potřebovat. Kdyby to dušička nakonec sama zvládla. Tak, tady už přichází Manelektrik, kterého jsem zmiňoval. No Fury Cutter. Howl, tím... Howl mě vůbec nenasereš. Jestli nemáš nějaký kamenej útok, tak my jsme úplně v pohodě. No, paralýza, dobrý. Tak nebudeme už stakovat ten Fury Cutter, protože vždycky jak dostaneme paralýzu, tak to potom nedává žádnej damage. Takže Fury Swipes. Dobrý. Jenom třikrát. Takže dámy a pánové, dušička to fakt zvládla. Krom toho Voltorba, to teda zvládla celá dušička. God damn it, ten super potion. No nevadí. To nám stejně nemůže nijak ublížit. Prostě dušička. Dušička už krábe furt. Quick attack, oh. Ta je mi líto, že to neprostřelí můj Wonderguard. Dušička je prostě frajeris, to je bohyně naše, bohyně dušička. Zachránila nás u minulého odznaku, zachránila nás i teďka. Dušičko, ty jsi naše bohyně, hej. Ty jsi naše bohyně. Tak, level 24, bomba. Max HP furt 1, no nevadí. Ale ona má hrozně velký normální atak. Ještě vymyslíme, jaký útoky na ní. Fine, I lost.
Ale byla to dobrá sranda. Tady máš odznak a 2400 k tomu. Si to zasloužím. Oh, já jsem vůbec netušil, že se má vyvíjet Brumbal. A já jsem si říkal, ne, jak jsem ho expil. Mám mu udělat ještě level, nebo mám si zkontrolovat, na kterém levelu se vyvíjí? Ne, nechám to, ať je to pro mě sranda, vyvine se mi na náhodně. A on se vyvíjí už teď. Yes! Máme tam Brumbala. Breluma, Brumbal Brelum. To jste pěkné jméno vymysleli. Brumbal Brelum je fajn. A Mega Punch, jasné, chceme Mega Punch. Místo Stun Sporu. Fighting, ne, to je Mach Punch, to není Mega Punch. Tak Headbutt si necháme, Mega Drain si necháme, Stun Spore. Ten Leech Seed je fajn, to nás léčí, že jo? No a ten Mega Drain si musíme nechat, to je náš jediný travní útok, který dává damage. Headbutt je super, ten je fakt mega silný. A Mach Punch jako chceme, no, ale Leech Seed... Dobrý, no, zahodíme Leech Seed. Tohle to už bude náš Fighter Breloom. Oh my god, Breloom, luxus. Dynamo Badge, děkuju, Watsone. Takže s Dynamo Badge můžeme používat teda Rock Smash. A to znamená, že chtějí, aby jsme šli tou cestou nahoru, protože tam jsou šutry, které musím rozbít. A dostali jsme elektrický útok Shockwave. Stejně nemáme žádného elektrického Pokémona, ještě. Tak jo, dámy a pánové, dneska taková další epizoda. No, ale poexpili jsme řádně, vyvinuli jsme našeho Shroomishe Breluma a sundali jsme Vocna. No, naše bohyně Shedinja, i když je to jenom duch s jedním životem, dává jako svině. Dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování, doufám, že jste si tady tenhle ten díl se mnou užili a já se s vámi uvidím zase zítra. Tak čau zatím.